Tak, nahrál jsem další video, vítám vás tady v suterénu TAS. Zdarec Barec, zdraví vás Černý péro. Teď nemám vlasy, ale kdyby si rozpustil vlasy, tak budu Černý péro. Zdraví vás Černý péro. Takže teď si pustíme být. A kdo říká, že se z Fruity Loopu nedá vyždímat něco, tak já si myslím, že jsem něco vyždímal z Fruity Loopu. Chce to píly, chce to najít si dobrý sample a prostě nasekat si to tam, detetknout dobře čas na BPM. No a pak si myslím, že se dá samplovat docela dobře na Fruity Loop demo. Hurvínek!